Sulek, ale zvětší se tam tlačí Jakub Šafránek. Jakub Šafránek, loňský mistr republiky. Viktor Vítek se tam také pohybuje vepředu. Počkáme si na průjezd prvního kola a řekneme vám, jaké je tam pořadí. Starosta Daniel Morf, Eliška Pitounová a Tereska Bartáková. Na Arnošta Poliana, je to tak? Ale Arnoš mu opět pohodil točičku. Na místě čtvrté Arnoš Polzán, Jiška Matějka.